Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky, na které jsem se opět strašně, ale fakt strašně těšila. Já vím, že to říkám po každý, ale i když ten les je prostě dokonalej, tak mě po pár dnech už tam jako začalo nudit, jak tam jako nic není. A už jsem se nemohla dočkat té středy, kdy konečně přijdou nějaký ty questíky tam, takže jsem ráda, že je to tady a my se na to mrkneme. Ještě než se na to vrhneme, tak bych chtěla zase zmínit, že připnutém komentáři pod tímto videem budete moci zase přidávat barvičky a zvířátka. Minulý týden jsme se trošičku nepochopili, bylo vás strašně moc, který jste psali mimo ten můj komentář. Můj komentář bude připnutý, je tam hodně barevných srdíček, abyste to psali přímo pod něj, aby se mi to potom s nás hledalo. A hlavně někteří nepobrali jakoby to, že jsem, nebo já nevím, jestli možná jsem to blbě popsala nebo vysvětlila, ale spousta to pochopila, jo, takže to jsem ráda. Ale tím zvířátkem, co jsem myslela, tak jsem myslela zvířátko do taštičky, prosím vás, jo. Takže tím, že jste mi tam psali jednorožce a já nevím, co všechno, tam bylo strašně moc zvířat, který se na Sesku vůbec nevyskytují. Takže to bylo docela zabavný číst. Tak nevím, jestli jste to nepochopili, nebo jestli jste jenom nevěděli třeba, co za zvířátka tady všechno máme. Každopádně bylo to myšleno jako zvířátko do taštičky, takže prosím vás, když se budete chtít zapojit, samozřejmě není to povinný, když se budete chtít zapojit, tak jeden komentář, jednu barvičku a jeden komentář zvlášť od barvičky, jedno zvířátko do taštičky. Abych věděla, který komentář, nebo abych věděla, který like k čemu patří, jo? Když napíšete třeba modrá a prasátko, tak já nevím, jestli ty lajky patří k modrý, nebo k tomu prasátku. Tak prosím, dva komentáře každý, nebo jenom jestli chcete jeden, jestli chcete napsat jenom barvičku, nebo jestli chcete napsat jenom zvířátko, pokud chcete napsat oboje, dva komentáře prosím zvlášť. Nebudu to dál okecávat, začneme tím nejrychlejším, protože nejsem si jistá, kolik času zabere všechno to dění kolem toho Hollowoods, takže jako první tady máme bazar. Bazar tady bude jeden týden do 29.11. a já se sakramensky modlím, aby přišel v pátek, jak se to jmenuje? Double. Protože se to tak krásně sešlo s tím, že v pátek já mám i narozeniny a chtěla by jsem si udělat pochopitelně radost a chtěla by jsem udělat narozeninovou nakupovačku. Takže já doufám, že přijde Double, ale problém je v tom, že tady ten bazar moc jako nevyužiju. Takže budu muset nakupovat asi koníky v plné ceně, protože pokud se nepletu, tak koníci, kteří jsou dneska ve Slavě, tak já zrovna všechny mám. No, takže asi tak. Nevadí, co se bazaru týče, tak měla by být 50% sleva na magické koníky. Ty si potom ukážeme. 50% sleva na mazlíčky, samozřejmě si je prohlídneme taky. Měla by být sleva na spoustu dalších položek a jako bonus máme staračku na týden zdarma, což já strašně oceňuju. Ježišmarja, já jsem se vrhla na bazar, ani jsem nezmínila, jaký barvičky to minulý týden vyhrály. Jak si můžete všimnout, tak pod minulým videjkem vyhrála nejvíc hlasů barvička modrá. A pak tam bylo rozhodování, mělo to stejný počet hlasů. Byla tam barvička tělová a fialová. Takže jsem nevěděla, jestli vzít v obě, nebo jestli vybrat jednu z nich. Ale hrozně mě lákala ta tělová, protože tělová barvička, to tam jen tak jako nikdo nepíšete. Jo? Takže jsem si řekla, dobře, já dám ten like tý tělový. Úplně nevím, jestli splňuji požadavky, ale vzhledem na to, že barva pleti bývá různého odstínu, takže jsem zvolila vlastně takhle ten světlý topík, ale neměla jsem výbavu ke koni v tomto odstínu, takže jsem vzala takovouhle tmavší hnědou. Já si myslím, že je to strašně pěkný set. Mně se teda strašně líbí, schválně napište do komentáře. A jo, po dlouhé době se mi ten set fakt jako mega líbí a si ho možná i jako občas někam vytáhnu. No a jako zvířátko vyhrálo Čuník. Všem, co jste se zapojili, tak vám strašně moc děkuju a budu ráda, když se zase zapojíte pod toto videjko, jak už jsem zmiňovala. To byla taková vsuvka a jdeme konečně na ten bazar, protože to je stejně to, co vás zajímá, žádný mají kecávačky, ježiš, kudy jsem to zase Kristapa najela. Tak, podíváme se jako první na mazlíčky. Jo, takže to vypadá, že bude sleva na magické mazlíčky.
A nevím, jestli jsem to přehlídla, nebo jestli to zapomněli uvíst v news, takže to nevím. Ale teda u mě můžete vidět pouze kočičky. Bude nejlepší, když se vy sami podíváte do toho obchodu, protože já většinu zvířátek mám a jsem v šoku, že mi chybí tyto kočičky, které chybí k těm magickým, co to jsou, pasofini. Takže nakupovačka jako očividně bude, ale teď je otázka, jak moc velká. Přejdeme na koníky. Můžete si všimnout, že tu máme tyhle ty fešáky, ale my se podíváme ještě blíže. Když si tady dáme vyhledat, oh bože, máme tu teda Aldracha s Faramavrem, máme tu Ailu s Umbrou, ano, máme tu Caldera s Efirou a Campo se Stalinou a ještě tu máme rybičky s Proteuse se Sednou. Já když nemám ty kočičky, ale toho mám, já jsem si koupila koně, nekoupila jsem si micky, tak jsem kripl. Jo, takhle. Já nemám tohoto fiša, no tak to jsem ráda, ale že za ní nebudu dávat plnou sumu, tyjo. A já teď jako, když na to koukám, jak dávají všechno do slev postupem času, tak já ani nevím, jestli si chci kupovat jako další koně, dokud nebudou ve slevách, tyjo. Podívejte se na ně šmejdy, takový prachy to stojí a oni to pak fláknou do slev a já z toho mám prdku. Takže takhle konici magičtí. A samozřejmě tady máme teda ještě takhle ten výprodej těch serepetiček, na to se takhle podíváme, já si to takhle vysela. Oh, to jsou ty druidské blbinky. Oh, no tak to si ale musím koupit. Jo, tak to si budu muset koupit, protože jo, ano, ty jsou normálně, nevím jestli všechno, ale vím, že spousta věcí je pouze za starcoiny v původní ceně. Protože tady tu dečku a tady tu dečku jsme měli jako klubovou u morčátek a vím, že stála starcoiny, pokud se nepletu pouze, takže jo, tady se bude nakupovat, ano, ano. No a co se týče staračky, tak ta by měla tentokrát fungovat, takže Star Stable děkujeme za funkční staračku, protože vlastně dneska bych sem si měla kupovat staračku. A mám o koně postaráno. Já se o koně kupuju si staračku obden, protože vždycky, když si koupíte jeden den, tak ona se postará dva dny. Takže a vlastně to koupení té staračky by vycházelo na dnešek, protože jsem si ho kupovala v pondělí naposledy. A mám postaráno, takže funguje to. Tak, my se přesuneme do lesa. Tak, jsme v Hollow Woods a jako další, co vlastně dnešní aktualizace přinesla, je magie tady v Hollow Woods. A spolu s tou magií máme tady cestu rozmarů a cestu runologie. Já to takhle shrnu na všechno dohromady a potom si tady budeme plnit ty questíky společně. V cestě rozmarů budeme sbírat různá světýlka a světlušky. A co se týče cesty runologie, tak ta je hlavně pro mistry hádanek. Po lese jsou různé starobylé stavby, zvané runové kameny. A jako typy těch hádanek tady budeme mít hádanky z glyfy, vyřezávání run a hledání brašen. Tohle to uvádí news a my se teď vlastně půjdeme konečně na to podívat. Tak, můžeme si všimnout, že máme zlatý vykřičníček tamhle za vodou, takže se tam vydáme. Já hrozně doufám, že to bude fakt jako na delší dobu, že to nebude splníme pár questů a konec, že opravdu se sem budeme nějakou dobu vracet, jako jsme se vraceli třeba k těm druidům. Můžete mi říct, proč jedu blbě? Proč jsem řekla, že je to za vodou a jedu za vodu, když je to doslova úplně jinde? Kde to tady je? Tady byl někde kámen, když jsem natáčela. Počkej, to bude tady to, já mám zase vypnutou F1. Jo, je to on, já jsem to přehlídla, protože jsem měla zapnutou F1. Tak, tady vezmeme tedy questík, máme tu 150 XPček a já až teď koukám, já nevím, jak jsem počítala, ale myslela jsem, že mi chybí 120 zkušeností a chybí mi teda trošku víc. No nevadí. Pojďme teda tady se podívat, co tu máme. Ježíš, já jsem se lekla. Co se bude dít? Oh, levitující kameny. Máme tu další levitující kameny. Už jedním levitujícím kamenem jsem dávala holkám na sraze podržce. Echo si chce povídat. Jak se máš, Echo? OK, pokecáme si znovu s kamenem. A musím říct, že je to fakt jako... Oh, tu je Runrunner. Co tu děláš? Ty máš být ve stáji, vole?
Jo, tak ty jsi přišel zatancovat, ok? Tak si zatancuj. Aha, tak to je hustý, on nás bude takhle. O, to se mně líbí. O, 200 zkušeno. Je to tady, oh bože, level. Vítej. O, to je hezký záběr. To byl hezký záběr, ještě ona, jak tam dala tu animaci, jak se rozhlíží, to se mi líbí. Hele, 70 zkušeností a máme level a já se ho nemůžu dočkat. A mrzí mě, že jsem tenkrát, když jsem hrávala, a vlastně ze začátku, když ještě byl ten Ferdinandův kočovnej trh, že jsem tenkrát na to prdila a netrávila na tom času víc, protože už bych jako dávno měla, možná už bych možná mohla mít, kdybych plnila fakt všechno, na co jsem se vyprdla na tomhle účtě, tak už bych mohla mít i tu 25-ku, jsem prostě kripl. Jo, ona zavede za tou NPCčkou, ježiště, jsem to řekla hrozně, ale prostě je to ženská, pokud se nepletu, tak jsem to chtěla, no to je jedno, jo, je to ona. OK. Jsou strašně hezky udělaný, tady ty postavičky se mi strašně líbí. Ona by měla být nějaká příbuzná Elizabeth, pokud se nepletu, protože tady podle toho příjmení, nebo aspoň jako podle toho příjmení to tak odhaduju, ale určitě potom po čase, když vlastně dělám tu sérii koní Jorviku, tak bych chtěla dělat takhle překlady i na ty postavičky ve hře, ale to potom plánuju později, protože teďkon fakt jako mě hrozně baví ty koně. A těch koní je strašně moc, takže možná potom po novém roce bych tady tu sérii rozjela, nevím teda jestli hned ze začátku nebo trošku později, ale teďkon tento rok by jsem se chtěla ještě věnovat těm koním, protože mě to fakt strašně baví. A už tam padla 24 a já jsem to zakecala, já jsem si toho nevšimla. No tak ale fuj na mě. A proč já na ní čekám? Ježíš Maria. Kriste pane, já jsem fakt jako z toho úplně hotová tady. Já jsem tak strašně natěšena na to, že já se tady fakt jako kochám, čím to jenom jde. OK. Tady si teda pokeca. A už tu máme obchůdky vlastně, já jsem si toho až teďkon všimla. Počkat. Co bylo tady? Co mi chtěla ukázat tady? Gaia. Aha, kde máš Ourana. Dobrý, nic, tak podíváme se teda sem v tom případě. Tady máme nějaký šopíky a fuha, tak to je fakt luxusní zboží, ty brďo. Já nevím, jako jestli si to vůbec jako všecko stihnu pokoupit. Tolik asi ani nemám. Dobře. Wow, a toto je ještě lepší. OK, dobře, tak to se třeba asi objeví potom. Mě tak jako natěšili, protože minulý týden tam ty ikonky těch penízků nebyly, tak jsem si myslela, jako, že když už tam naskočili, že tam i něco jako bude. A ono jako nic, to je taká, oni jenom já jsem se nechala nachytat, normálně mě bejtnuli, počkat, ty taky nic nemáš, že jo, já se nenechám, no mi to jasný, já jsem ti nevěřila už z dálky, ty potvoro. Dobře, jdeme dál, tady nás zavede k tomu kameni teda. A co tady? Tak si pokecáme opět a bože, ty zkušenosti, já to miluju, jak to lítá, fakt to miluju. A co teď? Ono to září modře. Aha, tady je to. Jo, takhle. Jo, ono nás to provede tutoriálem. Tady teda získáváme nějaký světýlka. Za nulu. Dobře, odemkneme teda toto. Firefly catching, takže budeme chytat Firefly. Ježiš, to jsou ty, já si teď nespomenu, jak se to jmenuje česky. Světlušky. bože můj. OK, a tady máme teda potom ještě sběr. A tady pak máme, nemám šajnu co. OK, takže tady teďkon v tuto chvíli víc nemáme. Máme teda odemčený tady Firefly Kitching, budeme chytat světlušky. A tady ty cesty, tu cestu země a runologii ještě nemáme. Tady to celé teda patří k té cestě rozmaru. Má to teda 6 levelů a je to zajímavý. No, já to teda nebudu celý číst, protože já jsem
angličtinový dement a musím na všechno používat překladače, takže to si tady teďkon říkat úplně nebudeme, co je, ale uvidíme. Když to bude něco zajímavého, tak bych potom na druhém účtě o tom natočila nějak jako videjko, jestli to bude třeba nějaký náročný. Jo, tam psali, že budeme nějaký hádanky dělat, tak kdyby to bylo nějaký náročný, tak vám o tom natočím videjko. Když to bude nějaká taková jako prostě fakt jako easy věc, tak se na to vyprdnu. Každopádně teda, pokecáme si tady ještě zase znovu s vinou. Oh, 300 XPček, o mi bože vino, já tě miluju. Nemůžu k tobě chodit takhle každý den pro XPčka. Tak, co tu máme teďkon? Vina nám dala nějaký questík a máme tady Glowing Woods. Máme pozbírat 10 světlušek v lese. OK, jdeme hledat světlušky v lese. Aha, oni na mapě teda nejsou zaznamenaný, ale ono není úplně těžký je teda najít, stačí, když se tady budete projíždět, ať už s kamarády třeba, nebo sami. Můžete si to udělat třeba takovou nějakou formou výšťky a zkoumat to tady. A jako fakt jsou hnedka na kraji, takže jako není to vůbec náročný. Tak, máme splněno. Zavezeme to opět k té vině. Jo, a ono je sbírá ještě dál, OK. Takže to budeme sbírat asi mimo quest. Máme je třeba v inventáři. Hej, já jsem se chtěla podívat, jestli mám v inventáři. Oh, aha, my máme takhle ten light v inventáři. OK, tak to já si budu muset udělat pořádek v inventáři. Dobře, tak jo. No. Tak, jsme zpátky, ano, jsme zpátky, to čučíš, co, jaký jsme dobrý, jak jsme to rychle pochytali. Dej sem zkušenosti, díky, miluju tě. OK, tady se podíváme zpátky sem. Je to tam, hleme se, je to tam. Tak odemkneme, neodemkneme, protože jsme ještě chudí, takže až nazbíráme světýlka, tak můžeme odemknout teda záhady těch glyfů. Hele, co to tady je? Toto tady nebylo dobrý. Co to je? Garden powder. Je to tam nějaký zahradní prášek. A chce to moje světýlka, tuhle. Ještě jsem zjistila, že když projedete takhletou hromádkou listí, tak máte šanci na nalezení semínka. To semínko předpokládám, budeme používat až příští týden, až se nám odemkne ta cesta země. Pokud se teda odemkne příští týden, ale co jsem pochopila, tak jo, ještě tady pozbírám toto tady. To tady prostě nenechám. A odemkneme si tu druhou cestu, tý runologie. Doufám, že nebudu potřebovat v inventáři další místo na nějaký třeba šutry nebo něco, protože to fakt jako nemám aktuálně. Pojďme odemknout teda tadyhle tu záhadu runových glyfů. Tak, nevím, jestli nás tím nějak provede. Provede nás tím. OK. Tak, počkat, někdo jiný nás tím provede. Tenhle ten. Nazdar. Jade, OK. Jo, a ona nám dá tady tu hovadinku, kterou já fakt nemám. Já nemám místo, dívejte. Jep, kam to jsem si to strčala do zadku, nebo co? Zajímavé, ale každopádně já se bojím, že třeba budu fakt potřebovat místo. Tak já tady prodám tady jednu stužku. Ať mám. A tamhle je. OK, pojďme se na to podívat, co nám ukáže Jade. Ježiš, to je tak strašně pěkný, jak to tady levituje. Je to takový jako už nemoc reálný, ale je to hezký, je to zajímavý. Jo, ona mi to až teď kondala, jo, já už mi to došlo. Tak jo, co dál tady máme? Máme tu nějaký puzzle. Tak, jaký puzzle by si představovala? Ukaž, co tu máme. Complete Runestone Glyph Puzzle. A počkej, kde je puzzle? Já nevím.
Are you ready? No, já jsem ready, ale jakoby, ach takhle, já to musím kliknout. Ježiši Kriste, tak jo, máme jako první možnost odemčenou very easy. To bych měla zvládnout i já jako lobotom. Takže dáme, co je kví? Jo, dobře, dáme start. Bože můj. Ach jo. Tak, no a co jako? Jo, počkej, tady nějaký znak. Co mám dělat dál? Complete runestone glyph puzzle. Tady se utvořila nějaká aura, jo? To jako jsem si všimla, ale... Já se pokouším, jestli tu něco jako nemám najít, ale... Nevím, co by si Jade představila, že tady jako... heleme se. Počkat, momentíček. Jo, takhle, no tak to je opravdu easy. Jo, ale cesta země tu ještě není. V tom případě budeme teďkon plnit tyhle ty dvě nějak. A budeme čekat, až se odemkne teda tam ta další cesta. No tak to by bylo teda z dnešního videa všechno. Příští týden se stezky v Hollowoods rozrostou o více odměn. Takže se na to zase společně podíváme. A dneska se s váma loučím. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi zanecháte like. Nezapomeňte, pokud se chcete zapojit do vlastně skládání outfitu, napsat do podpřipnutý komentář jednu barvičku, kterou byste chtěli. Pokud už tam ta barvička bude, tak na ní, když tak dejte like. Dvě barvičky, které budou mít příští z úterý, protože v úterý si chystám outfity, nejvíc barev, tak z nich zase složím setík. A pokud se chcete zapojit i do zvířátek, takhle jako tady na vás kouká takhle ten čuňa, tak nezapomeňte ještě do komentáře zvlášť, ať nejsou dohromady ty barvičky a zvířátka, tak do komentáře zvlášť napsat nějaký zvířátko. Když ho budu mít, tak si ho vezmu. Když ho nebudu mít, tak vezmu to další nejlajkovanější zvířátko. No a pokud se vám líbí má videjka a ještě máte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček a kdybyste chtěli zavítat na můj fanouškovský Discord, tak odkaz najdete v popisku videa. Po příchodu si nezapomeňte přečíst pravidla a odkliknout potvrzení, protože bez potvrzení nedostanete roli a bot vás po nějaký době vyhodí. Já se s váma dneska loučím, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj!